Karlovarská kavalerie Náchod. Je to občanské sdružení, téměř 20 let už se zabývají vojenskou historií od středověku až do roku 1866. A jak můžete vidět, tak samozřejmě této kavalerie by nebylo bez koní. Mají speciálně vycvičené koně a my v nich uvidíme připravenou ukázku. Takže opět všechny pozvu co nejblíže k naší hasičské aréně, abyste tuto ukázku viděli a nepřišli o ní. Dámy a pánové, jdeme na to! Jo, to bylo tehda, a ne dnes. Teď je teď. A vlastně, kéž bych zapomenul ti na některá zlá léta mohl, kdyby to šlo. Ale jak jsem řekl, jen těžko nezaplout do těch časů, kdy jezdíval jsem u pruských gardových husarů pod von Krosickem. A když se tak na to ptáš, tak snad i v lebeni zašmátrám. Bylo to tehda v časech vojny s Austriákem v 660. roce. To tehda třešně dozrávaly a my se ocitli v Brígu jako část druhé armády. A když jsme pod vedením samotné jeho výsosti táhli přes Kladskou hranici, málo kdo z nás tušil, že náš skutečný cíl se bude rýsovat dál, mnohem dál, než věžičky Broumovského kláštera. Ale tehda, zachumlaný v našich makově rudých atilách, jsme projížděli kolem Božanovských, Otovických a Šonovských statků a já, mladý kos, jsem se teprve měl dozvědět, že táhnem na pomoc generálu von Boninovi k Úpici a k Trutnovu.
To si tenkrát pamatuju. Bylo to u Hronova. Byl jsem tenkrát ještě mladý čeledín z té naší větrný braniborský placky. Ale kožešinová čepice s blejskavou gardovou hvězdou mi seděla na lebeni, jak kdybych se pro vojnu narodil. O žížmách ani nemluvě. A to si pamatuju furt. Celý jsem vážně vypadal ukutej a stvořený pro tuhle nesmyslnou mašinérii. Pro rakev a smrťáka, co si kníry voskoval Imrvere jak náš rytmistr. Co jsem taky mohl, než hrdině táhnout na Rakušáka. Všichni ty císařský, smrťáci, rytmistři, všecko to páslo po mý hvězdičce z čepice, po mých manžetových uzlech, po lejstrech z šavlový tašky a hlavně po mým životě. A životě mýho koníčka. Toho kdybys viděl, jak jsem se na jeho hřbetu vypínal. Hotová kupole novýho postupimského paláce. Míčko si pamatuju, jak jsem ho poznal. Prvně se na jeho hřbet vyšplhal a první povely mu dával. I tu stáj, kde jsem ho prvně hřebelcoval, tu si pamatuju. A jak to tam vonělo. Škoda jen těch zlých časů. To víš, s vojnou je to bída. A jak všichni běsněj a všude pouštějí hrůzu, tak jsem brzo dostal tu možnost ten svůj kabátek pěkně propotit, šabličkou první krev prolít. Se ví, že se člověku nechce jen tak umírat. Nechce se mu z kůží svou smrtelnickou natrhnout a draze jí s posledním vydechnutím vydražit. To po Rokytníku a Stříteži, nedaleko Hradce Králový, u Chlumu, tam se to semlel. A to bys, synku, nevěřil, jak to tenkrát hřinčel, jak ty šabličky o sebe třískaly a zpívaly. Ještě dneska mi to hučí ve stařičké hlavě mé, když se to tenkrát událo a koně ržály, plakali tam. Jak kdyby všechno tohle hemžení a mordování nemělo dojít nikdy konce. A taky se furt konec neblížil. Nepak, ještě hodněkrát jsem si na dno sáhl. A když nad tím takhle mudruju, tehdy jsem sotva věděl, kdy mě potká kulička. Ta má pro mne ulitá. A já řeknu tomu světu rozsudivnímu svý poslední s Bohem. Bůh zaplať, že jsem na ní čekal marně. Tak jsme o nic nebyli ošizeni, ti říkám pravdu. Nešetřili nás a na placu jsme rajtovali tak, jak infantéria. A naši koníčci s námi. Zavelelo se marš a jelo se. V
různých formacích, ve dvojstupu, v řadě, doleva, dopředu a zase zpátky. Ale všecko hezky do rytmu, to ti povídám. A jak to neladilo, jak nezvonili podkovičky tak, aby to bylo hrálo jedním vrzem, tu na tebe oficír kouk, a div tě knírem nevypráskal. A co teprv šabli, tu jsi musel mít řádně vypulírovanou a číž mi taky. No, o koníčku ní slova neříkám. Božičku, kolik já se ho napucoval. Tajtelíka jednoho grošovanýho. A jak to nebylo, tak oficír by zas na tebe kouk a už by zase bylo zle. Všecko. Tohle to bylo jen takový šolichání, škádlení, grunt, bez kterého se neobešel. Což teprv, když se mělo troubit k nájezdu na kavalériu. Naučit se, jak na to, víš, synku, abys do toho zaplul jak do pezin a neocnul se hnedle pod kopytama. Nejprv pěkně polehoučku, krokem, kdo ví, jaký landšaft tam úkol byl. Z toho jsi nesměl spouštět oko, jinak by s tebou mohl být amen. A pak druhým kolem poklusem. No, a jak jsi měl vítr v tvářích, tak jsi musel zvědět, co chceš. Ty i tvůj koníček musel zdávat jasný rozkazy, aby věděl, ale ne hubou a žvaním, pěkně nohama ho přitiskne. A uzdečku povolíš, aby se cítil svobodnej a mohl se tryskem rozletět jako vychr plání. Takhle se chlapče cválá.
a hned do trysku přechází. A když se před váma objevila figura vašeho oficíra, to musel šablí břinknout pěkně, až to mlasklo. Zaspíval, žádný otloukání. Však oficíra musela pazoura bolet, by taky viděl, že silný chlapy v regimentu má. Tímhle to nikdy ale neskončilo. Nepšablička, když si ji řádně nastavil, tak odolala i tý největší ráně. A to nás učili taky, jak v sedle ostat a nepadnout.
ale nablejskaná šablička, holenku, já vím, jak si v hlavě na ní myslíš, ale to nebylo tvoje všecko. Husárek ten musel umět i s pistolkou se pohánět a tam či onam tu kuličku někomu do srdce ulít. Než byl císařskej u tebe, do hlavně trochu prachu si nasypal, kuličku na to dal a nakonec zatmelil. A jak toho Tatrmana blízko směl, tak zvypálil. A to jsi nemohl střílet jen tak, jak smyslu zbavenej, to si nemyslí. Koníčkovi přes ušiska střílet, to jen vždycky na toho vedle sebe, nebo za sebou, to dá rozum. A tak jsem šlekal. On se totiž taky vždycky trochu lepne a přidá si do kroku. Už nevím, co bych ti ještě řekl. To víš, o tomhle se nedá jen tak klevetit u piva. I když to já, starý kozel, zase činím.
To musíš, mladý, zažít všecko sám. Ale radím ti dobře. Drž se od válečního řemesla dál. Ale co pak nebudeš poslouchat? Jseš mladý a máš svou hlavu. I tak jsem rád, že jsi mě šedivýho starýho vysloužilce vyslech. A pamatuj si, že lidi jsou lidi. Furt stejný. Ale ty koni. Ty koníčkové s věrnýma očima. Ty nemůžou za nic. Za velmi pěknou ukázku, utíkejte, prajzi jdou.